Hezký podvečer, vítám vás i dnes u pořadu na Slovíčko a věřte, že dnes bude skutečně na co koukat, protože mým milým hostem je nejkrásnější dívka letošního roku v České republice, Česká mis 2014 Gabriela Franková. Hezký den, Gabčo, já tě vítám tady u nás ve studiu a jsem ráda, že si sem vážila cestu. Děkuji za milé přivítání, dobrý den. Tak já nebudu zastírat, že my toto povídání předtáčíme, protože v tvém diáři je spousta akcí, takže vymyslet nějaký termín je poněkud náročné. Předtáčíme před žďárskou poutí, tak se nemůžu nezeptat, jestli se chystáš na pout. Na pout se určitě chystám, byla jsem i minulý rok. Mrzí mě, že oba dva roky je ošklivé počasí, že se to nemůžu tak užít, ale určitě se chystáme s přítelem na auta a já na loď, protože přítel se bojí, <laughs> tak aspoň já se tam chystám. Zmiňujeme přítele a toho také nemůžeme vynechat, protože to je přímo rodák ze Žďáru nad Sázavou. Takže předpokládám, že ty vaše cesty do Žďáru jsou poněkud četnější. Ano, jsou časté. Hlavně vítáme na, rychtu, na, na maršovskou rychtu, kterou vlastně jeho tatínek, tak tam děláme časté výlety a Žďár taky neopomíjí. Co tady v okolí jste byli spolu schopni proskoumat a kam jste se byli podívat? Tak my chodíme často na procházky kolem Žďáru, vlastně do přírody, jezdíme po sluchách Michal Olšiaka a podobně. No. Musíme říct, že ty jsi rodačka z Brna, studuješ v Praze, teď tam máš i pracovní, spoustu pracovních příležitostí díky České mis a do toho všeho ještě spolu bydlíte s Romanem v Olomouci. Takže předpokládám, že tvůj život to už jsou teď čtyři kola, že trávíš hodně času cestování. Ano, přesně tak. Je to docela náročné skloubit v podstatě Brno, Olomouc, Prahu a ještě k tomu žďár. Takže vždycky se v nějakém městě sejdeme, buď v Brně nebo ve Žďáře, případně v Olomouci, s tím, že jako chci trávit čas u rodičů, tak trávíme s přítelemi u našich nebo u jeho rodičů tady ve Žďáře. Takže snažíme se to nějak skloubit, ale je to hodně náročné. No. Jak se to proměnilo po českém? Strávíte teď víc času v Praze? A nebo je to pořád tak, že jste nejvíc v Olomouci, máte tam tu základnu a pak růz, různě dojíždíte? No, bohužel u mě se to změnilo tím, že jsem v Praze víc, protože já jsem tam studovala vysokou školu nebo studuji, a, ale měla jsem to jenom v jeden den. Tento semestr, že jsem věděla, že budu v tom finále České měst, tak jsem nechtěla uh, se tam volit několik předmětů náročných, tak jsem si zvolila jenom nějaké jednoduché a všichni jsem se navolila do jednoho dne. Takže do Prahy jsem vždycky jela brzo ráno a odjížděla jsem pozdě večer v pondělí. No a teď tam musím být často skoro celý týden, takže je to docela změna pro mě. Uh -huh. A takže na školu už nezbývalo tolik času asi? No, bohužel, hlavně tam to bylo takové složitější tím, že studu vaše E, tak to ta je známá tím, že máme na všechny uh, vlastně zkoušky pouze jediný pokus. Uh, případně můžeme ten předmět opakovat, když ho ne nedáme, ale zase můžeme opakovat pouze určitý počet předmětů. Tak jsem říkala, nebudu riskovat a radši přeruším, protože jsem v té škole ještě nebyl, neměla možnost ji navštívit. Takže jsem říkala, tak. Radšené, no. Ty si získala titul Česká mis, ale taky Česká mis Frekvence 1. Jaká byla ta cesta k těmto titulům? Věděla jsi už od malička, že se budeš chtít soutěže krásy zúčastnit, věnovala jsi se modelingu, jak to bylo? No, mě vlastně mamka v první třídě přihlásila do nějaké modelingové, já to nazývám školkou, kdy jsme měli nějaké přehlídky pro jako pro malé děti, no a mě to nebavilo, já jsem byla vždycky na sport, takže tenis, s taťkou jsem hrávala fotbal na zahradě a byla jsem spíš takový kluk, takže mě jako já modeling to vůbec. Pak ve 14 letech jsem onemocnila vážně, takže jsem musela se vším skončit, no a to modeling mi tak nějak zbyl, protože to není tak náročné fyzicky když si řekneme, že... A, takže pak jsem začala cestovat do zahraničí a mě to začalo bavit tím, že jsem začala poznávat nové kultury, země, jazyky a hodně mě to naučilo. V podstatě musela jsem se ve 14 letech postavit na vlastní nohy a dali mě, Miláně mi mě dali mapu do ruky, dali mě seznam castingu, v kolik se mám kde objevit a jela jsem. No. Neuměla jsem anglicky a Říkala že si, tak. že tě maminka přihlásila, ona taky k tomu měla nějak blízko, anebo spíš měla jenom ambice, že viděla, že má krásnou dceru a no, taky k tomu ambice. posune. <laughs> to, to jako, asi, asi ne, jako že nějak, ale mamka vždycky tomu tak jako prahla mít tu holčičku princeznu a vlastně s dlouhými vlasy, což v páté třídě, mě, mě se ty dlouhé vlasy nelíbily, tak já jsem si ostříhala na mikádo, aby to nešlo dát do culíku. Takže já jsem... <laughs> Skutečně kluk. Byla maminka ten člověk, který tě přihlásil do České mis? Ano, přesně tak, byla to mamka. Oni mě tam tlačili teda celá rodina plus přátelé. Takže z toho důvodu já jsem tam šla. Já, jsem, já bych se tam asi nikdy nepřihlásila sama osobně. Ale a tím, jaké byly to... reakce přítele? Protože přece jenom eh, muži jsou takový opatrnější, takový majetníčtí a mají přece jenom strach, že eh, to může tu ženu změnit. A uh, přítel ten vůbec nechtěl, abych tam šla. Ten, když se dozvěděl, že v podstatě mám jí na casting, tak no nebyl z toho nadšený, když se tak řekneme. A já jsem ho přesvědčila, nebo řekla jsem mu, že na 100% nepostoupím, že jako určitě, tak tyhle dvě slova mám zakázané. Už nesmím říkat na 100% a slovo určitě, protože jsem říkala, že určitě nepostoupím do v semifinále a že určitě nepostoupím do finále. Takže že určitě nevyhrajou. Takže teď už ty slova mám zakázané. No a jako smířil se s tím a pak mě začal fandit, když jsem postoupila do finále, takže jsem ráda, že mě podporuje. Jaká byla celá ta doba příprav na samotné finále, na ten velkolepý večer? Vy jste měli společné školení na Mauriciu, hmm. takže předpokládám, už jenom ta destinace byla pro tebe velká zajímavá věc? To určitě Mauricius to je nádherná země, je tam krásná příroda a hlavně... Odvezla jsem si strašně moc zážitků krásných. Vyzkoušeli jsme si zipline, byli jsme ve výrobě rumu, nebo jak se zpracovává čaj, nebo jsem, to, to se mi nejvíc líbilo, vyzkoušela takovou podvodní motorku, ponorku, na které jel James Bond v nějakém filmu. A to fakt vypadá jako motorka, jenom při zlavu je daná, tak jako to vypadá jako pule, kde je vzduch. Takže člověk je celý ve vodě, jenom ta hlava je ve vzduchu. A my jsme frčeli jak na motorce vlastně ve vodě. Takže to bylo super, jo? že jsme viděli, mohla se si pohladit chobotnici. Takže to byl skvělý zážitek. Ono i z medailonku bylo znát, že jste se tam rozhodně nenudili, že vám připravili organizátoři bohatý program. Pokud se nepletu, tak jste absolvovali i nějakou výukovou hodinu kreolštiny. Tak co kdybychom si tě vyzkoušeli? Um, Pamatuješ si něco, eh, nějakou alespoň třeba pozdrav, nebo Pamatuju tím, že já jsem se učila francouzsky a ta královština hodně vychází z, fré, z francouzštiny, například Dobrý den je bonjour, V francouzsky je to bonžou. Um, Kralský je merci, děkuji. Ve francouzštině také akorát ve francouzštině se to píše merci. A v kreolštině Merci, takže tak, jak se to vlastně čte. A nebo neumím kreolský Mon Makopran. Mm -hmm. <laughs> takže přece jenom k něčemu to bylo. A v podstatě to asi rozšířilo ten výčet jazyků, kterými se domluvíš, nebo alespoň dorozumíš. No, tak já jsem se 8 let učila německy a anglicky. A tím, jak jsem cestovala, tak jsem se naučila základy italštiny, turečtiny, tři roky jsem studovala francouzštinu a minulý semestr jsem měla ruštinu. A tu už se teda moc A tento semestr jsem si navolila španělštinu, ale tam jsem byla třikrát, takže z toho taky nic moc A Musím říct, že španělština na vaše E je na dobré úrovni, taky jsem tam už jim jeden nebo dva semestry docházela. Co se týká toho cestování, tak zmínili jsme Mauricius, který byl v podstatě součástí příprav na českou mis, na ten velkolepý večer. Co tvoje další cestování, teď tedy ne pracovní, třeba ve volném čase nebo dovolené a tak podobně, kde všude si byla, kde se ti třeba nejvíc líbilo, anebo kam by ses ještě chtěla ráda podívat? Tak já nejradši cestuju po České republice, protože Česká republika, tady ta krajina je nádherná a přece jenom ještě všechny kouty jsme nesprozkoumali s přítelem, takže se chceme určitě tady ještě všude možně podívat. A jinak v zahraničí, tak to jsem byla hlavně v Evropě, Itálie, Španělsko, Francie a, a podobně. No. Jednou z cen, které si získala díky vítězství v České mis 2014 byla i cesta do zahraničí. Už víš, koho vezmeš a kam? Tak ta cena je pro dvě osoby, ale já doufám, že nám to změní pro čtyři osoby, protože bych ráda vzala rodiče za to, jak mě hodně podporovali, jak mě věřili. Uh, ale zatím nevím, protože myslím, že ani tento rok to nestihne mě někam vycestovat. Ten rok budu mít ještě hodně náročný a nebude čas, protože mě čeká Miss Universe, která je na měsíc, vlastně, že odletím někam, možná do Brazílie. Uh, pak jsem dostala ještě cenu dva týdny uh, studium angličtiny uh, ve Velké Británii. Takže tam taky musím vlastně na studium, takže asi víc volna nedostanu tento rok, takže až příští rok, no. Všechny ty ceny musíš vyčerpat v průběhu toho nadcházejícího královacího roku? Myslím, že jako většinu ano, ale například auto to jsem dostala na dva roky a, a pak, no... No, vlastně, to, Pak, to... pak si taky dostala byt. No, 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 vším. a ten je taky na rok. Uh -huh. A co se týká, pamatuju si, že dřív se královnám krásy dávaly různé šperky a, a podobné věci, takové uh, ceny mě, tam mě taky mě byly? korunka. To je jako takový ten unikát, no. Že dřív se, dřív se uh, vlastně dražily ty korunky a už někdo, já nevím, třetí rok, myslím, že se nedraží. Toto jsem Kde ráda. pak jí máš vystavenou? No teď je tašce zbalená, protože musím z ní často cestovat a zítra mě čeká přehlídka v Kroměříži, takže musím vyrážet se šerpou a korunkou. Tutečně na přehlídkách musíš tady to dekorum dodržet? No třeba když jdu na nebo tak, tak si vyžaduji, abych měla korunku a šerpu. Co se týká těch cen, myslím, že jsme zmínili asi všechny ceny, které si vyhrála. Teď by mě ještě zajímalo, jaký je program České MIS. Když se podíváš do toho svého diáře, už si zmínila, že je zaplněný. Jak vypadá takový běžný pracovní den? Ono jsou to hodně partnerské a sponzorské akce, takže například včera jsem byla na charitativní Především jsem byla na charitativní akci v Praze, kde jsme prodávali také taky díčky Den proti rakovině a pár hodin na to jsem křtila knihu panu Polorajchovi nebo například příští týden mě čekají různé přehlídky nebo rozhovory, hlavně rozhovory pro různé televize nebo do časopisu focení. Je to docela nabité, no, nebo máme Vlastně půjdeme na golf, protože jsem dostala i golfové vybavení, tak budu dostávat poukázku na golfový kurz a golfové vybavení. Je to takové jako přejíždění z místa na místo, nebo pak mě čeká festival ve Zlíně. Jsou to všechno akce, na které chodíte všechny tři, nebo někam chodíš právě jenom sama jako česká mysl? Někam chodím sama, někam chodíme všechny tři, ale těch akcí není za stolik, kde se potkáváme, no bohužel. Jak vycházíte s těmi ostatními slečnami, které se umístily? A možná, i jaké to bylo, když vás byla parta ženských na Mauriciu? Jestli prostě mezi váma panovala rivalita, protože to je neustále propírané téma, přece jenom každá chce zvítězit, každá si pomýšlí na tu korunku, na tu nejvyšší metu? Tak já sama za sebe můžu říct, že jak já jsem na ní nepomýšlela a já to prostě brala jenom, že se chci zúčastnit a nepotřebuji vyhrát. Tak mně přišlo, že to budou i některé další dívky, nemůžu říct, nechci, nemůžu mluvit za ně, jak to brali, ale my jsme si fakt jako rozuměli, byla jsem za to ráda. A ty holky, které vyhrály, tak to jsou naprosto úžasné slečny. Uh, chytré, studují, strašně milé, pomáháme si. Vlastně Tereska zkoumulová, ta, co vyhrála druhé místo, bydlí patro níž, tak se navštěvujeme. Uh, ona studuje nějakou zemědělskou školu, tak mi radí s pěstováním jahod a rajčas, které mám na, <laughs> dané na terase. Takže jako fakt si rozumíme a kamarádíme se. Když se říká, že člověk, když se stane českou mis, tak se mu změní život od základu. Ono to možná může znít jako kliše, ale když to vezmeme do důsledku, tak skutečně to tak je, protože se z obyčejné holky stane ze dne na den celebrita. Ano, přesně tak. Uh... To mě řekl vlastně Tomáš Autfoglona, když jsme byli na, v restauraci u pana Polreicha, že dostal nějaké ocení té jeho restaurace. Tak právě řekl: No, já jsem pracoval 15 let na tom, abych se sem dostal a vy to máte za jeden den. Říkám: Hm, jako ano, je to tak, že prostě se ten život najednou úplně obrátil. Dostávám se na místa, kam bych se asi normálně nepodívala, jako právě třeba, že budu křít v ního panu Plorechovi, to, jako to bych se asi nikdy neměla ani představit. Takže ano, ano je to tak. No. A uvědomuješ <kým> si i třeba ty negativní stránky, poznávají tě třeba lidi na ulici, přijde ti to někdy nepříjemné, nebo nějakým způsobem se tě snaží kontaktovat, nebo i jenom v tom, že zkrátka nemáš úplně tolik toho prostoru, aby si svůj život řídila sama? Ano, bohužel, člověk je pod takovým drobnohledem a já třeba dostala zákaz od České mis, jenom víc v odpacích, v teplácích, takže jsem se tak jako usmála a říkám, no tak to je super, že kdyby mě prostě nějaký novinář vyfotil, tak to prostě člověk se nad tím zamyslí a řekne, aha, no tak jako dobrý. Takže prostě tohle je takový nepříjemný, že pořád každý na vás kouká, zkoumá, jak jste oblečená, učesaná. Teď vy si řeknete, že tak teď, teď jsem nemocná, teď nevypadám nejlíp, no, a teď prostě. Každý na vás kouká, jako... Ale musím se namalovat, <těk> i když vynáším odpadky. <těk> ano, přesně tak, tak je to takový... Asi tohle je nepříjemný, no. Říkala jsi, že máš diář nabitý. Zbývá ti vůbec byť dorobná, drobný čas na Třeba tvoje koníčky, co, co ráda děláš ve volném čase a máš vůbec volný čas? Naštěstí se snažím, abych ten volný čas měla. Snažím se to orientovat na víkendy, kdy i přítel má volno. Takže od toho králování nebo od, od králování od vítězství jsme stihli být přítelem na Šumavě, na pálavě, nebo i tři dny jsme se zajeli do benátek, na tři dny jsme se zajeli do Benátek, takže to bylo fajn. Takže jako stíháme mít to volno. ale... Je to náročné. Kde bude podle tebe Gabriela Franková, řekněme, za 10 let nebo za 20 let, jestli dokážeš dohlédnout tak daleko? Co by si ráda dělala, čemu by se ráda věnovala, jak se vidíš? To je těžká otázka, protože před vítězstvím bych asi na to odpověděla jednoduše. Uh, s tím, že já jsem se vždycky přála být právničkou uh, v kombinaci s studiem a ekonomky. E. <laughs> uh, No, já jsem totiž minulý rok uh, na, skončila na dva měsíce v nemocnici a já jsem jako na příjmačky nebyla schopná jít. Mm -hmm. uh, a tento rok vlastně díky vítězství České měst, tak to taky nezvládám jí na přijímačky, takže se mi to tak nějak jako uh, ten můj se mě, <laughs> ne, asi nesplní. Uvidíme časem, možná třeba. Ještě, ještě to... Takže předměst by si řekla, že z tebe bude právníčka nebo ekonomka? Ekonomka, no, no, no. Ale já jsem vždycky chtěla studovat dvě vysoké. Práva a ekonomku dohromady. Tak teď jsem si zvolila teda cestu ekonomky, ale snažila jsem se tam volit předměty. Například tento semestr jsem měla trestní právo minulý rok, základy práva a právní vědy. Po no, minulý rok, minulý semestr takže se snažím furt nějak orientovat na ty práva, ale uvidíme no. A teď si pomysl, takže kde se vidíš za 10 nebo 20 let? Já ani nevím, kde se vidím za rok, takže ono to je fakt hodně náročný říct, protože že jo, třeba budu moc taky moderovat, to by se mi líbilo, nebo Gabča Ratochýlová, Lenská vítězka, hrála nějaký film, hrála ve filmu, tak třeba tam Fakt nedokážu vůbec jako říct, kde, ale doufám, že budu mít rodinu, a přítele, stále tou stejného. Tou dobou už manžela. Toho, třeba už <laughs> manžela, a, takže to doufám. No. Um, máš plán, kolik by si chtěla mít dětí? A jestli právě u modelek bývá časté, že většinou to mateřství odkládají na pozdější dobu, tak jestli i takhle to vnímáš, že si budeš neustále držet tu modelkovskou linii až třeba řekněme do 30, do 35? Uh, to ne, tak později bych asi mít děti nechtěla, tím, že přítel je už 30 let, uh, tak taky to nemůžu úplně odkládat, ale zase ne, zas nechci mít dítě ve 20 letech. Takže taková nějaká zlatá střední cesta bych to viděla. Říkala si, že by se ti líbilo moderovat, tak já ti teď dám ten prostor, protože náš čas se chýlí ke konci, takže se můžeš místo mě rozloučit s diváky a třeba odhlásit ještě, koho jsme tu měli ve studiu. Tak já děkuji za krásný rozhovor. Bylo mi ctí tady být a jsem ráda, že jste mě pozvali do tohoto pořadu. divákům se můžeš otočit na Aha, tu kameru uprostřed a můžeš se s nimi rozloučit. A, tak děkuji za krásný rozhovor, bylo mi ctí tady být a zase třeba někdy. Já se taky těším. Děkuji Gabriele Frankové České z roku 2014, že vážila cestu k nám do studia a zase příště třeba i s jejím přítelem. Navidenou.